Josef Váchal byl během svého života zneuznaným, téměř zapomenutým umělcem, který se dočkal uznání dlouho po své smrti. Intenzivně je objevovaný vlastně až od 90. let. V kontextu českého moderního umění zastává Váchal určitě solitární postavení. Už za svého života byla jeho tvorba obvykle spojována s magií, okultismem, ezoterismem. Váchal nebyl pravověrný teozof, spiritista, okultista, mystik. U něj byl určitý odstup od těch témat a obrovská tendence si je přizpůsobovat svému vlastnímu fantazijnímu světu a svému vlastnímu jazyku. Ten člověk jako umělec byl nesmírně vášnivý a vlastně práci úplně propad. Takže na těch věcech je to vidět. Od malička trpěl halucinacemi, měl různé vize, které se zintenzivněly v období adolescence a takové té rané dospělosti. Měl velmi takové jaksi drastické zkušenosti, které snad vyplývaly z nějaké psychické choroby, ale to lze dnes říct jenom velice obtížně. Každopádně velice záhy zjistil, že vlastně umělecká tvorba pro něj může být určitým ventilem tady těchto hrůzných pocitů, hrůzných vizí. Vždycky nějakou se nějaký problém, který člověk může říct, že řeší v současnosti, že to může být jako velmi aktuální problém, a on je vždycky tak nakousne. A velmi kvalitně, tak jako to nastíní, že by si člověk řekl, kdyby tohle to rozviděl, tak bude slavný jako sociální umělec nebo jako futurista a podobně. A on vždycky tak se stáhne zpátky a někam do nějakého temného jádra, kterého pochází, a zase udělá nějaký výboj někam jinam, což je pro mě jako hrozně zajímavý a neuchopitelný. A možná ta neuchopitelnost mě zajímá na něm. On se vlastně původně vyučil knihařem, jinak žádné umělecké vzdělání neměl. Byl tedy vlastně ve všech těch ostatních oblastech, ve kterých se uplatnil, naprostým samoukem. Takové ty Váchalovy kontemplace té síly toho magického znaku, důkazy toho, že skutečně si překresloval ty magické pečetě a ty zaříkávací znaky, se nacházejí v nejrůznějších zápisnících nebo jsou vypisovány do svazku s Bhagavad Gítou a knihou Blavatské základové indické mystiky. To je poměrně nenápadný svazek, který je plný tady těchto magických záznamů a zápisků, a my jsme se rozhodli, že divákovi vlastně zprostředkujeme obsah tady tohoto svazku tím, že ty znaky necháme překreslit několik mladých studentů. Oni sami, protože člověk, když kreslí ty magické symboly, a to jsou vlastně jako v jistém smyslu nějaký metaforický dveře do zásvětí nebo i do jiných světů, tak se možná mohli někam dostat. No. Oni tvrdili, že to bylo určitý velký pokušení, že se možná někam dostali, ale jsou tady zpátky. Nechtějí mluvit na kameru, tak nevím, co se stalo.